od spousty reakčních kanálů, od spousty youtuberů i nereakčních, od spousty online tvůrců se vyloupli videa ohledně párů z Teplicka, myslím, ano, z Teplicka, který se postaral o ukončení zevčíka na balkóně. Vodítko, chápeš. Ten pes byl neskutečně cute, byl krásný a nevěřím tomu, že to byla mrcha zlá, proradná podlá, protože pes je takovej, jak ho vychováš. Neexistuje něco jako je bojový plemeno. Házení o zeď. Jo, já to čtu a mě z toho blbě a řeší to policie. Hele, vyjádřil se k tomu i Big Daddy Mickey, díky téhleté blondině se to rozprsklo úplně extrémně nejvíc. Sorry, já teď nevím její jméno, ale pojďme se na to podívat. Po různých platformách se šíří kauza Steplická, jeden pár a jezevčík. Bez měl v důsledku uh, být pět různými zraněními, jo, na videích bylo vidět, že kulha a podobně, ano. A majitelé k němu se údajně chovali krutě. Já jsem slyšel záznam, kde bylo řečené, že prostě na toho psa musíš tvrdě, protože je to grázel a prostě všude čurá a, a je zlej. A, a teď bych jako řekl, a divíš se? Ale když si koupíš psa, který ho nevychováš, nestaráš se o něho, nezajímáš se o něho, tak ten pes prostě nemůže být vychovaný a nemůže být funkční protože mu tu výchovu nikdo nedal. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, nevychovám ať už zvíře, nebo člověka, nebo cokoliv, a pak ho budu trestat za to, že je nevychovaný, tak to je absolutní blbost, jo. Moje rada v tomhle případě spočívá, nekupuj si zvíře, nepořiďuj si dítě, pokud mu nechceš vinovat čas, svůj čas, pokud se nechceš vinovat tomu stvoření, pokud s ním nechceš trávit čas, Jo, ale pokud čekáš, že ať už pes, nebo dítě, nebo cokoliv, nebo kdokoliv, nebo třeba tvoje partnerka, zůstane stát v rohu, kde ji postavíš a až se k ní vrátíš, jak na to bude čekat a všechno bude OK, tak se šeredně pleteš. To je šerednej omyl. Jo? Zvíře je tak třetinový děcko, co se týká starání se. Jo. Zvíře, pokud si ho do bytu, je člen rodiny. To není odkládací plišová hračka. To je prostě hrozný, tyjo. Jo. I si se k tomu vyjadřoval. Tak. A kauzu na Facebooku sdílela uživatelka Jana Srncová. Podle informací, tak víme, kdo to je. Podle informací od příbuzných měl tento pár pejska za loužičky doma, ačkoliv ho nevenčili, omezovat mu z toho důvodu příjem potravy a vody zavírat v mrazech přes noc na balkóně zavřeného v králičí kleci. To jsem slyšel ve videu, že všechno už je v klidu, protože borec ho zavírá přes den doma do klece. Jo, to je prostě hrozný. To je hrozný, jo. Před dětmi z rodiny měla prý majitelka hodit psem o zeď a přivázat ho k klisce a poté zavřít v autě. To je prostě podle některých příbuzných, ale prý psa upíše píše se dál. Já jsem slyšel, že ho přivázali na balkóně a tam se ten pes prostě postupně udávil, uškrtil jo, už by stát měl zavést trestné stíhání za ty zvířata, stejně jako to by to bylo na člověka. Jo, bylo by něco takového dobrého. Je dobrý aspoň v rámci zákona, že pes přestal být věcí. No, ty čičo, tohle tak nesnáším. Takový píp by měl být zavřený v kleci a mělo by se mu přesně to, co dělal on sám píše TikToker Honzi Michálek. Jako já nevím, jestli bych to řekl přímo takhle, ale tenhle ten člověk by měl dostat za ty tý... za necitlivé jednání, za způsobení ukončení toho zvířete trest, jako kdyby se toho dopustil fakt na člověku. Protože jestliže je schopný to udělat zvířeti, je schopný to udělat komukoliv jinému. Jo? A vyjádření policie. Přijali jsme anonymní oznámení o možném týrání psa, celou věc jsme šetřili a do současné doby nebylo potvrzeno, že by došlo ke spáchání nějakého trestného činu či přestupku. Já bych se těch policajtů teďka zeptal. Těch materiálů na YouTube a tak je málo. Telefonáty s ověřením, jo, záznamy hlasu, hlasové zprávy s ověřením pravosti toho hlasu, to je všecko málo. Fotky, videa, to všecko je málo. To se vám fakt nepodařilo z těch všech dostupných materiálů, páni policisté, identifikovat jak toho majitele toho psa, nebo ty majitele toho psa, tak toho psa samotného. Tak jako to mě tak napadá, že buď to teda na Teplicích jsou policajti, ještě ta správná stará komunistická garda, stačí zvládnout nádech a výdech a jeden musí umět číst a druhý musí umět psát, proto jezdí v autě dva, a tím jsme skončili, nebo jako... To slova máš důkazy pod nosem. To slova máš důkazy pod nosem a nic s tím neděláš. Dobrý, no, OK. Pokud má někdo přímé důkazy v této kauze svědčit o spáchání nějakého protiprávního jednání, já jsem si myslel, že videozáznam je přímý důkaz. Vidím psa, slyším majitele, vidím majitele. Hmm. Tak asi ne, no. Tak se máte dostavit na policejní oddělení a jinak ke konkrétním osobám se ze zákona policie vyjadřovat nemůže, sdělila mluvčí, tisková mluvčí policie České republiky z Teplic Ilona Gazdošova. Já vám gratuluju do Teplic. Ufa předvádíte výkon, který se hned tak někde asi neuvidí. Takovouhle hromadu důkazů máme, ale tady je sice nějaká hromada, která mi zavazí ve výhledu, ale já nikde důkazy nevidím. Sjáte se rando, ne? To fakt nemůžu myslet vážně. OK, ale když si budete chtít koupit jakýkoliv zvíře, přečtěte si o tom zvíře, co to, to zvíře vyžaduje. Jo? A směřte se s tím, že to bude stát hodně času. Nekupujte zvířata jako dárek, končej potom v utulcích a podobně. Nekupujte zvířata jenom proto, abyste flexili. Já mám nějaký makový zvíře, já mám stafíka. Dobré, já poslouchám vůbec, ale mám stafíka, víš ne? Já jsem si kdysi, když mě bylo 17 let, koupil krajtu královskou. Krajty královsky se v přírodě i v zájti dožívají 20 až 24 let. Ten mojí krajtě bude za chluku 30 let. Jo, tak moc jsem starý. A ta krajta je furt happy a v pohodě. Takže všechno záleží na přístupu. 30 let. Vezmi si, že si kopíš papouška. Čeká tě 50 i víc let života s tím zvířetem. Zvažte, jaký zvířata si kupujete. Jo, Zvažte to, přemýšlejte nad tím. I blbý morče vyžaduje péči, že Adélo? Králíček a takovýhle věci vyžadují péči, starání se. Vyžadují váš čas, vy když se těm zvířatům nebudete věnovat, oni strádají. Extrémně psychicky strádají, tak jako... Um, jak to říct, Ale no? nechovejte se tak, abyste byli dobrým důkazem toho, že lidstvo si zaslouží vymizet z této planety. Buďte prostě lidi, buďte ličtí. Buďte hodní, milí. Buďte ochraňující a ne přesně v obráceně. OK? Já víc asi nechci k tomuhle nic říkat. Já jsem z toho. Já jsem to viděl už v tolika podáních, ty reakce na tohle, z toto. Ať to byl Big Daddy, Mickey, nebo Sibirán, nebo další reakční kanály, a mě to prostě přijde, jako kdyby to bylo legální, a řeknu, pojďme to vyřídit ručně, stručně, zručně, ale ono to legální není. Ale možná, že by to mělo mnohem větší výchovný dopad. Každopádně nikoho k ničemu nenavádím. Jo? Rozhodně nedělejte nic, co je proti zákonům. Prosím. pokud máte důkazy, podejte policajtům, možná si jich všimnou. A nedělejte nic na vlastní pěst. A pokud přemýšlíte nad zvířátkem, tak nad tím přemýšlejte hodně víz než hurá, budeme mít radost, protože máme ještě nějakko. Nebo koťátko. Nebo něco. OK? Buďte hodní a buďte v pohodě. Čau, čau, čau.